Největší změny, které vlastně se v těch revidovaných rámcových vzdělávacích programech objevily, je to, že je nová vzdělávací oblast informatika, je zavedená nová klíčová kompetence, která se jmenuje digitální. Vidíte tady digitální kompetence, teď ten oranžový materiál, digitální gramotnost, to samozřejmě souvisí s obory. Je to taková hra a já pomocí těch posuvníků vlastně tu myšku posouvám tomu síru. Takže se seznamuji s funkcí ovladače posuvní. To prostřední tlačítko začalo blikat a znamená to, že ten puk je připravený k programování. A když zapneme, tak už nám to je jeden krok, druhý krok, otočení, zatroubilo a popojil. V okamžiku, kdy mu podstrčím červený talířek, tak on zjistí, že je to červená barva, chytne ho elektromagneticky a přesune mi ho tady pěkně na ruku. V tom Scratchi to ještě funguje tak, že ve chvíli, kdy dáte váš projekt sdílet, tak je přístupný ostatní. Tady nalevo máte jednotlivé programové bloky, puclíky, ty jsou rozstříděny do kategorií podle své funkce a ještě, aby to bylo přehlednější, jsou odlišeny barevně. Vidíte, že tady ty jednotlivé úrovně jsou pojmenované od nováček až po mistr. Si můžete zvolit, jaké úrovni tedy programovat.